jsem Maky, vítejte nás zase dneska u Robloxu. Hrála jsem teďka, snažila jsem se natáčet teďka mi vypadlo jméno toho simulatoru, Fame Simulator, ale mě tak nebaví, jak tam fakt musím strašně dlouho čekat. A jeden kluk, tam zrovna teďka je tam Savitor SVK, tak mi napsal tuhle hru. A musím říct, podle toho názvu mě zaujala a jdu to zkusit. Vůbec nevím, o co go, vůbec jsem to nehrála, takže vůbec nevím, co se tam děje, jo. Ale tak, na začátku mi tady nabízí, jestli chci mít money mimčo modrý nebo růžový. Dám si růžový, protože jsem holka. Takže budu mít růžový, pokud budu mít růžový, že jo. Ježiš, to je roste milý. Takže budu mít takovýhle prcka za mnou. A co je pointou hry? Pointa hry, absolutně nevím, co je. Jasně, takže... Jo, takhle, já je taky posílám a oni mi sbírají. Ježiš, tohle je moc na tebe veliký. Jasně, už mi tady píše, co mám dělat, jo. Takže jahody a ananasy ti dávají hvězdy, za které můžeš upgradeovat. Díky za hezký... za hezkou pomoc. Tak jako mohli bychom si takhle... Jož, jasně, že takhle to vypadá strašně odporně. Jasně, tady máme jahoutky a tady máme ananasy. Jo, tady máme nějakou betnu. Jasně, shop. Tam to mi to žere, tak se dám kouknu na to. Takže tady máme, jasně, tady má, jasně, premium shop, no tak to mě taky nezajímá, že jo. My budeme, jasně, tady máme... Zkusíme jí dát, o, mám jeden coin, super! Dáme jí zkusit tu jahodu. Když za to dostáváme hvězdy a budeme upgradeovat, tak to mě trošku zajímá. Hvězdičky to bylo rozdělené. Jedna hvězdička. Tak běž ještě pro jahůdku. A hvězdičky... Hvězdička je tady. Jo, upgrade. 10 hvězdiček si to upgradenu, no tak to jdu jako na hvězdičky a ne na prachy, že jo. Tak to je taková bobludka, když se to tak vezme. Čučte na to ty oči. Jo, to bylo nepřímo, jak se to měla přímo u ksichtu. Jasně, kolik máme hvězdiček, tady mi to nepíše, sakra. No nevadí, budem brát nejvíc. Tamhle ten mi to vzal, tak jdem sem. Kolik máme hvězdiček? 4. To je dobrý. A jo, tamhle máme, už to vidím, tady máme shop, jasně. Sbíraj hvězdičku. Jdem se podívat tady na vajca. Ježiš, to byl dost divný zvuk, proto jsem teďka byla zaseklá. No. Jdem se podívat tady za 1 400 000, ale to bylo hustý. Ježiš, tady je i YouTubeový. To je blbý. Za 275 coinů, jasně. Musím říct, že ty... jak to vejce vypadá, tak vypadá dost zajímavě. Máme za Robuxy, tohle vypadá hustě, tohle se mi fakt líbí. Jo, aha, tady máme ještě bedínky, no chudáku, to bude sbírat hodně dlouho, takže běž radši na jahůdku. Běž na jahůdku. Sem běž, na jahůdku. Kolik máme těch? 8. Tak ještě 2. Počkejte, už mi píše, už, jenom dopíšu, jdu. Co vidíte, se někdy i hodí tady mít někoho, kdo ví, co a go. Sakra, co jsem to teďka řekla, zkomněla jsem 2 slova dohromady. Tak, kam jdeš? Jo, tady vezmeme cestou i to. Next, zahoď. Za minutu, za 60 minut, to je jako fakt, tady. 60 min? Ah, bože. No, jo, jdem si to zlepšit, ještě bych na to zapomněla, jo, vidíte to. A jak se to zlepší? Jo, tady. Ještě, když jsem to předtím četla, co? Kolik? 20 starů? Tamhle běž. To je moc daleko. Běž pro tohle. Oho, to už bere rychleji. To je dobrý. A tahle fontána se mi fakt líbí.
Jasně, teďka beru už po dvou, tak to je dobrý, ale mě by zajímalo, kde jsem vzala těch 46 coinů. Že já jsem nebrala žádný coiny, já myslím si, že ne, tak... No, nebudu to řešit, že jo, radši. Jasný, tahle ta placka, to je fakt hustá. Taky zkusíme vzít za 50, no. Holka, to ti bude ještě dlouho trvat, takže si běž radši pro jahůdku, aby jsme ti zase mohli vylepšit, abys mohla mít taky takhle tři siamský sestry. Nebo bratry? Jasně, tady pak můžeme mít za 20. Jasně, tam se pak můžeme dostat, no tak tam se budu dostávat takhle dlouho, ale to vůbec nevadí, že jo? A tady máme ananasík. Kolik máme hvězdiček? 25. Nemám upgradeout. Jasně, teďka to jde ještě víc. A kolik se bereme vždycky hvězdiček? Oho, už hodně dostáváme hvězdiček za... Teďka jsme měli 10 a teďka máme 13, takže 3, takže jasný. Pokaždý, když to zlevlíme, tak už dostáváme vždycky o jednu hvězdičku zase navíc. To je celkem rychlý, si myslím. Teda aspoň mně to tak přijde. A dostáváme i někde peníze. Co? Jede v oboje. Jasně, teďka bychom se to zase mohli... Vem to, super. Máme 4. To je dobrý. Jasně, teďka to bere ještě rychlejší, sakra. Teďka už jsi sakra nějaká rychlá. Teďka bychom mohli svým způsobem někdy cinknout i na ty penízky, že jo? Super. Tady, no vidíte, rovnou tady máme 3. Jich mohla taky chodit, že jo? Protože ono to je fakt rychlý. Třeba tady to vem, že jo? Tady máme ananasík, kolik potřebujeme hvězdiček, teďka 40 typuju, no jasný. O, zrovna, tady máme 3, no vidíte, jak to tady rychle vezmeme. No super, už máme 100 kojíčků, super, teďka se hezky tamhle projdeme. Tady vidím ananas, tamhle vidím, no tady toho je. Se hezky ke mně vrátí zase, trvá ti to. No, musím říct, že to je hezký, že takhle to je propracovaný, že si to hezky jako upgradeujete, že furt máte co dělat, že takový to jako, že nestojíte, sakra, co mám dělat. Jo, je to takový jako, že furt tady máte co dělat a netrvá to moc dlouho, hned to zabijete, nebo v úvozovkách, jo, myslela jsem, že prostě nečekáte. No, teďka musím čekat, asi mi dala si nějakou větší hromadu, ne, super. Tak rovnou jahůdku. Klikneme tady, kolik máme hvězdiček, 41, super, no vidíš, už seš na 500. Zase vezmem tady ananasík, tamhle vezmem ananas, běž k tomu, sakra, jsem daleko, už jsem blíž, aha, tak tady nemůžu vzít, super, tady to, tamhle je ananasík, tamhle vidím dvě jahůdky vedle sebe, víte, to už je jako fakt rychlý, tamhle ji vezmeš, super, tady můžem vzít ten kojníček, pecka. Oh, lidi, asi jsem to trošku přehnala. Rovnou můžu jít na tu šestku, že jo? No, mohli bys mi teďka dát i trošku větší kojník. No, super. A jdem se podívat, protože mám zrovna 245 coinů a chci se podívat, jestli si pořídíme to první, nebo rovnou počkáme na to druhou. A vypadá to, že si asi pořídíme tohle krásné žluté vejce. Velmi roztomilé. Holka, seber to, vím, že ti to chvilku bude trvat, ale to vůbec nevadí, já si ráda počkám. Dobře, tak ti dáme ještě, tady vezmeme jahůdku jednu a dám jí zase tenhle ten velký kojník a jdem si pořídit žlutá vejce. Žluté vejce. A pak doufám, že se někdy došplhám až sem nahoru, ale tohle krásné žluté vejce. A samozřejmě, že chci jedno, kdo by chtěl 3? Máme červené, baby, tak se jdem rovnou dát i. Celkem mě zajímalo, asi budou mít moc 3, si myslím, že budeme mít moc. A rovnou si to možná i upgradenem, když můžeme, že jo. Super, krása. Tak jeden růžová bude hezky sbírat prášky, jsem chtěla říct, místo penízků nebo prachu jsem chtěla říct, že jo. A tahle to bude hezky sbírat upgradeíky, i když jí to bude trvat trošku díl, ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí. Je roztomený. A super. Sakra, jsi nějaká rychlá. Chudák tahleta.
bych jako ráda něco dala. Ha, můžu také brát i dvě, to je super. No, že jo, tak to je logický. Nedívte se, jo. Musím vyzkoušet všechno. A rovnou si ji možná zase upgradenem. Asi jo. Jo, to jsem nechtěla, tohle chci. 40. Potřebuji 50. Ono záleží prostě, která tam půjde, tak prostě tou jakoby vezmu víc, no. To vůbec nevadí. I když možná bych si možná, nebo počkáme, upgradenem si tu první, co máme, že bychom jako ji měli fakt jako naboostovanou a tahle to bude jako jen vedlejší, nebo obě dvě. Co myslíte? Jedna půjde sem, tak ne, jedna půjde sem a druhá půjde, nepůjde. Ona jí to bere, patvara. Takový je blbý, že fakt s tím musíte chodit, že to prostě jako nekliknete na to a jako čus, buř, na párek, vem si to. Ale musíte fakt k tomu dojít, ale tak jako nevadí. Zde vezmeme hezky obě dvě, koukneme se, kolik máme hvězdiček. Aha, 171, tak tak já jí to dám, že jo. Tady potřebuji jenom jednu, nebo tři hvězdičky, ale tak to máme tou jednou. Super. To rovnou vylepšíme tuhletu. To si hezky vezmou spolu. A rovnou možná pak si pořídíme za těch 2500. To je možná asi i výhodný. Hezky vezmem tuhletu a ještě se tady nazbírám pár ananasíků a půjdem na tuhletu velkou. Že teďka tady nikdo, no tak jo, je, ale nikdo ji asi chtít nebude, si myslím. Že to možná vyzbyde na mě. Tak jo, kolik máme? 40, jenom 41. A jo, vlastně já jsem ji sdělala. No to nevadí, tak se na ně hezky chvilku počkáme a vrátím se zpět. Já i teďka jsem byla na mobilu a oni už to vzali. Haha, byly nějaké rychlé. Ale moc by to teda prachu, nebo spíše mi to někdo vzal, to bude možnější spíš, co si myslím. Někdo mi to ukrát. Protože si můžete všimnout, že tam jako žádný pokrok penízků nebyl. No nevadím. Tak hezky jak rozešleme, kolik máme teďka. Zase 115, tak si ji vylepšíme. Rovnou ji pošlem tamhle, tady ji pošlem, tady ji taky pošlem a znova si ji upgradenem a mám ji na stejnou. No lidi, já si myslím, že tady bych asi skončila, protože fakt mě to baví, pokročili jsme a dík za tip. SVKčko, děkuji za tip. Takže lidi, uvidíme se v dalšího dílu, protože z toho určitě udělám další díl, protože mě to fakt baví a netrvá to dlouho. Takže se mějte krásně a doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, zanechte like a můžete mi napsat nějaké tipy na hry. Takže se mějte krásně a ahoj!